Tak dobré dopoledne. Tak jak vidíte, ta dnešní moje přednáška se jmenuje Božský tanec Richarda Rohra Římska 2. Římska 2 proto, protože když se podíváme na to, co bylo v loni, tak když bych to zhodnotil, to, co bylo v loni, to byl jeden, kromě toho, že to byla první polovina té knihy, kterou jsem se snažil nějak představit, tady této knihy, tak to byl hlavně velký chaos. Takže se díky, že vás tady znovu přišlo tolik. Ta přednáška mně přijde, že se mi moc nepovedla, protože jsem měl asi 50 těch slajdů připravených a když jsem byl vyčerpaný čas, tak jsem byl teprve v polovině, tak jsem to pak nějak prostě musel rychle zakončit. A když jsem se pak na to díval zpětně, tak se mi to moc nelíbilo. Ale co se dá dělat? Richard Rohr je autor, který je docela kontroverzní. Někteří ho považují za hlupáka, dokonce jsem slyšel jednoho kolegu profesora, který řekl, že to je hlupák. Někteří zase ho považují za takové světlo svého života. Já patřím k ním třeba taky patří pan profesor Hošek, který taky bude tady mluvit, myslím si, že v sobotu někdy. Je to opravdu zajímavý autor a pokud jste od něho něco četli tak, a vydrželi jste u toho, protože vás to vtáhlo, tak opravdu on je autor, který vezme člověka za srdce a pokud jsme určitým způsobem naladěni na tu strunu, na kterou on, tak máme pocit, že to, co on říká, že nám to mluví z duše, že to přesně vyjadřuje to, jak to s Pánem Bohem máme a že to je úplně úžasné. Jenomže trochu problém potom vzniká tehdy, když přijde takový člověk jako já a chce o Richardu Rohrovi mluvit veřejně jiným, chce ty jeho myšlenky prezentovat, interpretovat, nebo se jima nechat inspirovat a prostě to nějak říct druhým, tak najednou člověk vidí, jak je to těžké, jak to vlastně jako nejde. Jo? Jak on je autor tak velký, že pak jako někdo tak malý jako já se snaží prostě představit druhým, že vlastně na to moc nemám kapacitu. Ale přesto se o to pokusím. To, co budu říkat, tak bude takový pokus prezentovat tu druhou polovinu té knihy, protože ona má v podstatě, tam jsou sice 3 části, ale ta třetí část je taková malinká, v podstatě jsou tam 2 takové velké poloviny. A se pokusím to prezentovat, ale vlastně možná někdy to nebude ani tak prezentace, jako spíš to, k čemu mě to samotného inspiruje. Tak určitě to bude taková pobídka, pokud jste tu knihu nečetli a nepřemýšleli o ní, tak si třeba pořídit, protože je úžasná. Pak ještě po ní přišla ještě jedna dalšího významná kniha, která se jmenuje Univerzální Kristus. A Richard Rohr asi před měsícem byl u svatého otce Františka na audienci osobní a tak mu tam představoval to svoje dílo a nakonec mu chtěl dát i tu jeho At the End of Life. Někde jsem prostě četl tu knihu Univerzální Kristus jako vlastně takovou závěrečnou knihu jeho života a papež František řekl, já už ji mám přečteno. No. Tak nejdřív bychom si měli připomenout asi, co bylo v loni na úvod, tak jenom tak krátce, pokud jste tady někdo nebyl, tak abyste měli ten kontext, tak jsme si řekli, že v té době, ve které my žijeme, takže vlastně ten pojem trojice, že je něco, co je neznámého. My totiž slavíme slavnost nejsvětější trojice, ale když třeba čteme ty modlitby, jak jsem vám ukazoval, které se při té slavnosti modlí, tak jsou vlastně ty modlitby, někdy jsou nesrozumitelné, anebo jsou taky jakoby nepoužitelné pro praktický život, že člověk se rád modlí třeba k Panu Ježíši nebo k Paně Marii, ale jako co z nejsvětější trojici. A takový vlastně velký impuls pro návrat nejsvětější trojici, aspoň pro někoho, tak byl film Chatrč, nebo taky kniha Chatrč, a od toho film Chatrč, to jsem vám tady ukazoval,
No, nejsvětější trojice není biblický pojem, v Biblii se s tím to až vlastně kapadoční otcové, svatý Bazil, svatý Řehoř Naziánský a svatý Řehoř z Nisy, tak vytvořili tady ten koncept a začali uvažovat o tom dění v nejsvětější trojici. Taky jsme si říkali, ukazovali, jak to vyjádřil Andrej Rublev tady na této slavné ikoně, jak ji můžeme třeba interpretovat. A uzavřeli jsme to takovým jako zkrátkou, že Bůh je tanec. Já jsem vám... Bůh je tanec, ok. Když tak si to přečtěte, protože abych neopakoval znovu tu přednášku. A celá to gro té přednášky tak spočívalo v tom, že on říká, Rohr, že co do pohledu na nejsvětější trojici, pokud bychom se chtěli na tu realitu nejsvětější trojice podívat znovu, tak potřebujeme takovou jakoby určitou jakoby revoluční zvrat v myšlení, změnu duchovního paradigmatu. A já jsem to přirovnával k tomu, když prostě se říkalo na základě Bible, že země je placatá a že slunce a planety obíhají kolem ní, tak vlastně říct, že to je vlastně úplně jinak. Že naopak země obíhá a že je kulatá, tak to chtělo úplnou revoluci, že jo? Změnu paradigmatu. A vlastně i v tom, ten pohled na nejsvětější trojici vyžaduje určitou změnu paradigmatu, to znamená jakoby radikálně jiný pohled na Boha, než jsme se, nebo radikálně dělat nějaká revoluce, ale prostě jiný pohled na Boha, než na jaký jsme byli zvyklí. A řekli jsme si, že základem pro pochopení nejsvětější trojice je pochopení toho, že Bůh je vztah. Jsem ukazoval ty kategorie podstaty a vztahu na základě Aristotela, jak my na západě jsme ovlivněni tím jeho myšlením, co do pojetí Boha vlastně jako zavadějícím způsobem. Řekli jsme si něco to jsou takové zkratky, o zrcadleném vesmíru, že když bych to řekl úplně jednoduše, tak to, co je kolem nás, tak je projevem nejsvětější trojice a zároveň i každý z nás je projevem nejsvětější trojice a zároveň tu nejsvětější trojici zrcadlíme zpět, že ji ukazujeme druhým. Jo? A aby to fungovalo, nebo aby vlastně to mělo ty správné parametry, tak jsme si řekli, že jsou důležité dvě takové momenty. Jeden je zranitelnost a jeden je slabá moudrost. To jsme si ukazovali tu slabou moudrost třeba na svatým Pavlovi. Ta zranitelnost pro mě nejlepším vyjádřením je to druhé blahoslavenství, blahoslavení plačící, neboť oni budou potěšení. A poslední, nebo předposlední téma, to chápání nejsvětější trojice nás vede k ocenění různorodosti a zároveň sebepojímání jako kvasu v celém tom světě, kterému můžeme taky říkat moderně systém. No a poslední téma je, že jsme se zabývali tím pojmem osoba, který původně to slovo osoba latinsky persona, je to vlastně personare, je to vlastně nechat zaznít skrze sebe Boha. Jo? A že jsme viděli, že to slovo, že vzalo potom vlastně díky Boeciovi úplně jiný směr a taky pozitivní, že jsme vlastně my dneska, třeba aspoň v západní společnosti, ta definice osoby vedla potom k definici vlastně lidských práv. Takže to je, taky to vzalo vlastně jako dobrý směr, ale jako v chápání nejsvětější trojice nám to nepomohlo. Tak, to je vlastně něco, co jsme si říkali minule. A je to vlastně celá polovina té knihy, jaksi zhuštěna do těchto 5 minut, tak pokud byste chtěli prostě se na to podívat, tak můžete si to přečíst, ale dneska se budeme zabývat tou druhou částí. Jo? A v té knize ta druhá část
se to jmenuje Proč trojice a proč právě teď. Jako, že jsme v době, která je vlastně jako příhodná o novém způsobu mluvení o Nejsvětější trojici. Ty důvody toho oživení tak jsou 3. Jeden z nich je pokora transcendence. Když bych to zkusil přiblížit svými slovy, i ti lidé, kteří jsou ti takzvaně nevěřící, tak i ti lidé tuší, že jestliže vidí Nejsvětější trojici zobrazenou jako dědečka s fousem, který drží kříž s ukřižovaným Kristem a nad tím holubička, tak i takový člověk, ten takzvaně nevěřící, tak tuší, že to je vlastně ještě asi nějak jinak. Jo? Že jsme vlastně jako lidstvo ve vnímání toho, co je transcendentní, možná jako někam dozráli trošku dál. Takže to je jedna věc dobrá. Potom rozšíření teologického slovníku. Ta dnešní doba je typická tím, že žijeme v globalizovaném světě. A ten globalizovaný svět nám pomáhá vlastně vstupovat, nebo nás nutí vstupovat do dialogu s jinými náboženskými systémy, tak to je vlastně pro křesťanství výzva a zároveň obohacením. A zároveň už vlastně neexistuje dneska taková ta polarita, že věda vylučuje víru. Naopak, věda a víra nachází jakési styčné plochy, prostě jsou v nějakém dialogu, což dřív nebylo. A to všechno nám pomáhá k tomu, abychom se třeba zkusili znovu pustit do promyšlení takového konceptu, jako je Nejsvětější trojice. A potom 3. věc je rozšířené porozumění Ježíšovi a Kristu. Já třeba, když tady Honza mě představoval, tak já jsem, když jsem studoval v Římě biblistiku, tak ta moje práce, ta licenciátní, závěrečná na Papežském biblickém ústavu, tak se týkala hymnu v listě Kolosanům 1, 15 až 20, kde v tom hymnu ten se říká, já vám ho připomenu, možná to bude taková dobrá ilustrace. V tom hymnu se říká, tady to mám, se říká, že on je hlava těla, totiž církve. A ten původní hymnus zřejmě byla oslava kosmického Krista. A teprve až vlastně zasazení do nějaké té kolské obce, tak řeklo, že ten původní kosmický Kristus, že to není kosmický Kristus, ale že to je církev, to jeho tělo. Jo? No a možná vlastně v té dnešní době, díky třeba takovým lidem, jako byl Teilhard de Chardin, tak získáváme takové nové znovu širší porozumění toho, kdo to je Kristus, protože vlastně v těch dřívějších dobách, tak možná Kristus pro nás byl Pán Ježíš Kristus. Ale možná ten koncept, Pán Ježíš Kristus je ten, koho milujeme, to je v pořádku, ale možná vlastně jako zatím Pán Ježíš Kristus se dneska třeba může skrývat něco daleko širšího, co třeba před nějakými 100 lety, tak bychom si neodvažovali připustit. Jo? Tak to jsou 3 důvody oživení té řeči proč se bavíme znovu o Nejsvětější trojici. No a teďka vlastně v té knize, tak on ty 3 důvody podrobně rozebírá. Tak já bych je teďka tady podrobně taky zkusil představit. Jo? Nevím, jak se mi to povede, ale pokusím se, jo, uvidíme. Takže ad 1, pokora transcendence. Vždycky na tom slajdu bude nahoře vlastně, abyste to viděli, tak to tam bude vypadat takto. Pokora transcendence 1, jakože to je první slide ohledně tady tohoto tématu. Tak
Jen Bůh v nás rozumí božím věcem. Když jdeme na procházku se psem a teďka ten náš pes potká jiného psa, tak my vlastně jako jenom pozorujeme, jak se ti psové očichávají, ale vlastně dál tomu nerozumíme. Co si ti psi mezi sebou říkají, jako, jestli se porvou nebo neporvou, to vlastně do poslední chvíle možná nevíme. Jo? Protože podobný rozumí podobnému. My jako lidé, my jsme vlastně jenom svědkové toho, co se děje mezi těma psama. Člověk může rozumět jenom člověku. Pes možná úplně nerozumí tomu, co si říkáme my mezi lidem, my mezi sebou. To znamená, podobný vlastně vnímá podobného. Jo? A je vlastně důležité vědět, nebo můžeme se ptát na tady tuto otázku, jak Bůh působí v nás, s námi a pro nás. Jak je to možné? Že mně přijde, že to je docela zajímavé si to prostě jako říct. Jo? Jak Bůh působí v nás, jak Bůh působí pro nás, tu můžeme poznat jedině na základě nějaké osobní zkušenosti. Si myslím, že vlastně v tom snaze pochopit nejsvětější trojici, tak musíme začít od nějaké své osobní zkušenosti. Nejdůležitější v duchovním životě je otázka, co jsem já osobně s Bohem zažil. Není důležité až tak to, co mi někdo říká, že Bůh je, ale důležité je to, co jsem já zažil. Protože to, co jsem já zažil, to je moje, tato moje zkušenost je nepředatelná. A je vlastně jako to nejcennější, co mám. Jo? Proto je důležité mít, jak říká Richard Rohr, kontemplativní mysl. Co to je kontemplativní mysl? Aspoň jak já to chápu, tak kontemplace je vnímání celistvosti. Kontemplace je, že například, když někoho miluju, tak čím větší láska, tak tím větší utrpení z té lásky. A kontemplace je, že já pochopím, že láska a utrpení z té lásky je v pořádku, že tak to je dobře, že tak to prostě má být. Jo? Kontemplace je, když třeba pochopím s autorem toho jednoho žalmu, já teďka nevím kterého, když říká, že o Bohu, že Bůh je ten, který se hálí světlem jako pláštěm. To znamená, že když se podívám tam na ty smrky, které vidím tady, tam za vašima hlavama, tak to, že ty smrky vidím, jsou vlastně díky tomu světlu je vidím a to světlo je projevem božím. Takže já vlastně jako za těmi smrky vidím toho, kdo je za těmi smrky, i když očima ho nevidím. Ale vlastně kontemplace je, že za tím, co vidím, vidím i to, co vidět není. Že vím, že to, co vidím, není všechno, co je. Jo? Kontemplace je, že když se dívám na každého z vás, tak jak říká Emanuel Levinas, Boha můžeme poznat ve tváři druhého člověka. Že vy nejste jenom vy, ale že vy jste i Bůh, který skrze vás se zjevuje. Prostě kontemplativní mysl je vnímání reality v jejím celku, v její plnosti. Jo? Někdy ta plnost se vlomí do našeho života třeba tím, že se třeba díváme, já nevím, tady na tu slunečnici
a najednou vidíme víc než jenom ta slunečnice. Nebo posloucháme nějakou muziku a najednou se nás specificky něco dotkne, tak jako kdybychom to slyšeli poprvé, i když jsme to slyšeli už tolikrát. Prostě ten okamžik, který vnímám, ten okamžik plnosti, to je kontemplace. Jo? Nebo to je mít kontemplativní mysl, tak bych to řekl. Většinou jsou to jen prchavé podněty, to, co já říkám, ale ukazují nám, že musíme mít kontemplativní mysl, říká Richard Rohr, to znamená mysl snažící se vidět za věci, snaží se vidět celek. Jinak totiž, když se budeme bavit o Boží trojici, tak jakoby cokoliv, co dává prostor nějakému tajemství, tak pokud nemáme kontemplativní mysl, tak se to pro nás stane jakýmsi dogmatem. Budeme se snažit vlastně uchopit tu realitu do něčeho, co je nám jasně daného a srozumitelného. Já jsem si tady napsal, jinak cokoliv v oblasti tajemství zůstane mrtvým dogmatem. Jo? Teďka, když já o tom tak mluvím, tak nevím, jestli mi rozumíte, a teďka třeba možná si někdo řekne, no já vůbec netuším, o čem ten člověk mluví. Jo? Tak když se podíváme na další, pokud se cítíme vlastně jako uzavření v něčem, co nemůžeme překročit, nebo co nemůžeme pochopit, tak jak vlastně z toho uzavření ven? Jak vlastně jako prorazit z toho ven? Richard tady v té knize vypráví o sondě Voyager, nebo jak se to čte, která byla vypuštěna v roce 1977. Letí rychlostí 1,5 milionu kilometrů za den a teprve nedávno se dostala na hranice sluneční soustavy a od těch hranic k další hvězdě poletí dalších 40 000 let rychlostí 1,5 milionu kilometrů za den. Jo? A když si to prostě jako představíme něco takového, tak nás jímá závrať a jímá nás taková otázka prostě, kdo je vlastně Bůh, jo? Teď přijde taková pro mě prostě strašně krásná myšlenka, kterou Richard řekne prostě, jo. Jestliže je Bůh takto, někdo takto nekonečný, tak to prostě jakoby nepojatelný, nevyslovitelný, tak potom to nekonečno, pokud se limituje do konečných projevů, třeba ten, který byl roven Bohu, sám sebe se zřekl a stal se člověkem, ponížil se až k smrti a byl jako každý jiný člověk, tak Kristova kenoze, jak je to v tom hymnu v listu Filipanům, tak on říká, že to nekonečno, které samo sebe musí limitovat do konečných projevů, a my vlastně v tom konečným projevu můžeme znovu spatřovat to nekonečno právě tou kontemplativní myslí, tak on říká, že tady ta boží kenoze, že to je vlastně jako jeho utrpení. A vlastně to je pro nás pomocí k tomu, že, jak jsme si řekli, co brání dosažení opravdové duchovní zkušenosti, jak prorazit, jak je to v tom nadpisu, tak Richard Rohr říká, že jelikož věci jsou tak, jak jsem je nastínil, takže existují dva způsoby, jak prorazit tady ten krunýř, a to je úžas a utrpení. Jo? 2 cesty. Když hovoří o tom tématu úžasu, tak hovoří tam o neuroplasticitě.
Zkusme se, neuroplasticita je taková vlastnost lidského mozku, která je vlastnost lidského mozku, jelikož já teďka k vám mluvím něco vám říkám a to, co vám říkám, tak ta moje slova zhmotňují nějakou moji myšlenku. Ale ta moje myšlenka ještě vlastně než ji zhmotním slovy, tak ta moje myšlenka už je zhmotněná impulzy v neuronech v mém mozku. Že vlastně ta moje myšlenka je vlastně nejdříve vlastně ona fyzická. No to jsou nějaké elektromagnetické impulzy, které prostě jdou mozkovýma dráhama prostě v mém fyzickém mozku. Jo? A jestliže vydržím minimálně třeba 15 vteřin myslet pozitivně na nějakou věc, tak za těch 15 vteřin tak se v mém mozku vytvoří jakási fyzická dráha, která vychovává nebo utváří můj mozek jako v takovou pozitivní strukturu. Já třeba často říkám, že se nechávám milovat Bohem. Pro mě je vlastně to důležité je to, že jsem Bohem milován. A jestliže vytrvám s tou myšlenkou na to, že jsem Bohem milován určitou dobu, tak můj mozek se strukturuje do mozku člověka, který je Bohem milován a já se pak cítím milován, i když na to zrovna nemyslím. To je neuroplasticita. Jo? No a Richard Roth říká, že můžeme vlastně žít, můžeme se vychovávat vlastně v úžasu nad tím, co vidíme. Můžeme si pomáhat vlastně utvářet tu kontemplativní mysl právě díky tady této neuroplasticitě. Tak to je jedna věc. A druhá věc je utrpení. Jo? To je jako velké téma Richardovo, protože on říká, že jedině utrpení je dost silné na to, aby rozbilo naše řídící systémy, aby rozbilo naše vysvětlující mechanismy, aby rozbilo naše logická paradigmata, aby rozbilo naši touhu ovládat, aby rozbilo pocit, že máme věci pod kontrolou. Co je utrpení, když událost, osoba nebo morální situace mě donutí přijít k přiznání, že toto ve své současné situaci nedokážu zvládnout. Že mi to teďka nedává smysl. A prostě jakoby vytrvat s tím, co nemám pod kontrolou, co mi nedává smysl, vytrvat ve vztahu, který mi přináší bolest, vytrvat v utrpení, které mi přináší láska, tak to je všechno velice cenné proto, abychom mohli prorazit to naše ego a dospět ke kontemplativní mysli. Protože to všechno nás vede k tomu, abychom se snažili realitu přijímat jako jeden celek. Jako něco, co vlastně je v pořádku, že to tak je. To neznamená, že když je to špatně, že to máme omluvit nebo že nemáme prostě to se snažit zlepšit, ale prostě, že tak to je a je to takto v pořádku. Jo? Jak to mají s utrpením svědci? Mně se, teďka budu mluvit trošičku něco i ze sebe, mně se líbí prostě tady tento verš, který vám přečtu. Je to z úvodu druhého listu Pavla Korinťanům, kdy Pavel říká tady toto. Pochválen buď Bůh a Otec našeho Pána Ježíše Krista, Otec milosrdenství a Bůh veškeré útěchy. Tak jak nás tady je třeba, já nevím kolik, 100 nebo 200, tak máme každý, sedí tady třeba 200 představ o Bohu, kterou máme. Jo? Protože já si myslím, že Pán Bůh je tak velká láska, že vlastně chce být tím, co nám nejvíc chybí. A to, co chybí Pavlovi nejvíc, tak je
nebo po čem nejvíc touží, tak si myslím, že touží po milosrdenství a po útěše. Protože milosrdenství potřebuje díky svému minulému životu a útěchu potřebuje díky svému přítomnému životu. A pro něho je Bůh milosrdenství a útěcha. Protože čím je Pavel jaksi víc milujícím člověkem, tím více utrpení nese. A chci vám přečíst, jak to má tady svatá Terezie z Avily, tady na straně 123 v té knize říká. Když mluvím o tom, jak to mají s utrpením svědci, tak chci vlastně jak si ilustrovat, že se musíme vlastně dostat k té kontemplativní mysli. Jo? A svatá Terezie z Avily říká, má duše se začala rozhořívat a zdálo se mi, že v intelektuálním vidění jasně vím, že je přítomná celá svatá trojice, že všechny tři osoby jsou odlišeně zpřítomněny v mé duši a že ke mně promlouvají a říkají mi, že od tohoto dne v sobě uvidím zlepšení ohledně 3 věcí a že každá z těchto osob mi dá milost. Jedna milost dobroty, druhá milost být schopna trpět s radostí a třetí milost, že tuto dobrotu budu zakoušet s planoucí duší. Zdálo se, že tyto 3 osoby, jsoucí jedním Bohem, byly v mé duši tak upevněny, že jsem viděla, že kdyby taková božská společnost pokračovala, bylo by nemožné, aby Bůh na mě zapomenul. A pak ještě Eta Hillesum, to byla ta slavná Holanďanka, která šla trpět společně do Osvětimi, židovka. Na straně 124 vám přečtu, co ona říká. Eta Hillesumová o tom napsala v tranzitním táboře Westerbork před převozem do Osvětimi, kde byla zabita. Chtěla bych nějak trpět s tebou, Bože, všechno to utrpení je jistým způsobem tvým utrpením, já bych na něm chtěla se s tebou podílet. Co takové, já vlastně jako neříkám, že utrpení, že to je něco, co máme vyhledávat, ale jenom, že vlastně jako když ho dokážeme přijmout, tak nás může otevřít ke kontemplativní mysli. Jo? Zůstaneme zapojenými do proudění, o kterém jsem říkal při té minulé přednášce, jsem říkal, že nejsvětější trojice je proudění a vlastně roste tak naše jaksi kapacita být stále více v tomto proudění zapojen. Svědci to vnímali jako povolání, nebo jako pozvání, nebo dokonce jako privilegium. Zůstat zapojení do proudění, jako v něm zůstal Ježíš. Tak s tím souvisí další taková otázka, v té knize to tak jako pokračuje, a to je otázka božího smíření s lidstvem. Možná vás překvapila taková překvapují taková jakoby ta nespravedlivá Ježíšová podobenství. Třeba to podobenství o dělnicích na vinici, kdy ti, co přišli ráno, si domluvili denár, ti, co přišli potom pak ti, co pracovali jenom hodinu, dostali taky denár. A tak vlastně se potom bouří, proč teda jako, když pracovali ti od rána se bouří, my jsme pracovali celý den a dostali jsme jeden denár, jako ti, co pracovali jenom hodinu. A ten pán vinice říká, závidíš, že jsem dobrý? Nesmluvil jsi se mnou jeden denár? Nespravedlivé podobenství. Nebo mladší syn všechno promrhal v tom podobenství od těch 2 synech a otec ho přesto přijme, zatímco ten starší byl ten hodný. Nespravedlivé podobenství. Tady ta nespravedlivá podobenství, tak souvisí s tím, aspoň tak pro mě, když říká Ježíš,
nebo Pavel říká takto, o Ježíšovi, nebo Pavel říká o Bohu, že nás smířil Bůh sám ze sebou. Jo? Že vlastně, pojďme se podívat na to dál. Když se podíváme na tady tyto dva obrazy, Boha jako nejsvětější trojice, tak ten levý obraz, to je ten obraz, kdy Bůh, kdy je vlastně jakoby znázorněno jaksi vizuálně, že Bůh nás smířil sám se sebou tím, že jak si za nás obětoval, nebo že se za nás obětoval Ježíš, tak vlastně ta Ježíšova oběť na kříži tak přinesla vlastně jako to naše smíření. Vedle toho je ten obraz nejsvětější trojice, a nad tím je ta houbice Ducha Svatého. Vedle toho je ten obraz nejsvětější trojice, který známe od toho Andreje Rubleva, kde jsme si říkali, že to je ten obraz znázorňuje dynamismus, ten tanec, kde nás vlastně ti tři anděle jak si volají k tomu, abychom se stali součástí jako toho dynamického tance lásky v té nejsvětější trojici. Když půjdeme dál, tak ten první obraz, tak ten zavdává k takovému pojetí toho božího smíření s člověkem, kterému říkáme transakční výklad spásy, kdy Ježíš jako cena za naši spásu, kdy odpuštění, to boží smíření je vyměněno za Ježíšovu smrt. V tomto případě ale, v tomto transakčním výkladu spásy, tak říká Richard Rohr, pokud by to bylo takto, tak jsme Ježíše vytrhli ze studnice nejsvětější trojice. A vlastně tento transakční Bůh je příliš malý. Možná, když se díváte na televizi Noé, tak tam občas dávají tady tento klip, který jsem si ho tady vyfotil, takový jako takový, abych na to jako připomněl. Jednou se mě zeptali takový filmaři ze Zlína, jestli bych přistoupil na to, že by mi kladli nějaké provokativní otázky a že by mě nafilmovali při odpovědi na ty provokativní otázky a že jsou takové jako otázky, které si vlastně lidé často kladou a že by ty moje odpovědi třeba mohly lidem v odpovědích na ty jejich otázky pomoci. Tak já jsem na to přistoupil, možná trochu neuváženě, a jsem se tam posadil teda před 3 kamery a teďka oni pustili na notebooku vždycky takový vlastně asi minutový nějaký klip, na který jsem měl reagovat a oni je potom přitom filmovali. A já jsem zhruba věděl, na co se mě asi tak budou ptát, to jsme si domluvili, ale úplně přesně ty formulace jsem nevěděl. A ten pán, který to udělal, jsem mu velice vděčný, tak chtěl udělat vlastně takovou službu lidem a hodně tomu věnoval. No a takže tady vidíme na tomto obrázku, že jmenuje se ten slide, když se bavíme o božím smíření s člověkem, proč Ježíš zemřel, tak Richard Rohr tady tuto otázku vlastně hodně řeší a tady při tom filmování, tak ten Richard Dawkins říká, to je takový slavný vlastně kritik náboženství, že jo, proč musel mít pro to smíření Bůh lidskou oběť a vlastně se vlastně vysmívá křesťanům, že věří, že můžou věřit v takového Boha, který vyžaduje oběť svého vlastního syna. Že to je vlastně jako jeden velký nesmysl. A já jsem tady na to měl nějakým způsobem zareagovat a já jsem na to zareagoval nějak. Řekl jsem vlastně, že ta formulace, jak on to tam ten Dawkins říká, že to je taková typická námitka, ale že to je jako nepochopení toho všeho, co se stalo. A řekl jsem v podstatě v tom klipu, jsem řekl, že
že to byla politická vražda, že to není tak, že Bůh obětoval svého syna, ale že to byla politická vražda, ve které Ježíš musel být odstraněn, protože přišel s konceptem obrazu Boha, který narušoval ten chrámový biznis. Proto ho museli odstranit. A ho odstranili, Ježíš pak se ukázal vzkříšený a vlastně ti jeho učedníci potom začali tady tuto jeho smrt díky tomu vzkříšení nějakým způsobem interpretovat. A řekl jsem, že pokud je Bůh milosrdný, tak Ježíš přichází s obrazem tohoto milosrdného Boha a s obrazem Boha, který člověka přijímá bez podmínek a který tady jakoby nepotřebuje tu oběť Ježíšovy smrti, že to je vlastně jako nedorozumění. A jenomže tak to tam nějak tak vyznělo, pak jsem začal dostávat spoustu takových, abych to vysvětlil, a někteří lidé byli pohoršení, a televize Noé to často vysílá, tak pořád vlastně dost často mi na to někdo se ptá, nebo mi i třeba lidé třeba nějak jakoby vyhrožují, jo? Že to je... A já si to uvědomuji, že to je právem, jo? Protože vlastně, já jsem vlastně jako ještě měl mluvit dál a nedořekl jsem vlastně něco, co jsem doříct ještě měl. Takže já bych to chtěl tady u toho tématu trošičku rozvést, to znamená, proč Ježíš zemřel. Téma, které Richard Rohr velice často prostě řeší to tady v této knize, ale pak řeší to hlavně v té knize Univerzální Kristus. Pro mě vlastně v odpovědi na tu otázku tak je důležitá zkušenost svatého Pavla. Jo? Svatý Pavel neviděl nikdy Ježíše živého, protože Pavel nežil prostě v Palestině a když byl Ježíš je z Nazareta, neviděl toho historického, on ho nikdy neviděl a nečetl ani žádné evangelium, protože Pavel byl sťat, se říká, v roce 64 a první evangelium Markovo tak je až asi z roku 70. Jo? Tak asi prostě nečetl žádné evangelium. Pavel znal Ježíše ze své osobní zkušenosti jako Ježíše Krista vzkříšeného, který se mu zjevil na cestě do Damašku. A to bylo jeho evangelium. Tento Ježíš Kristus vzkříšený bylo jeho evangelium. A teďka Pavel o této své zkušenosti mluví. Já vám zkusím teďka prostě říct, co si o tom, proč Ježíš zemřel, myslím. Jo? Pavel ve druhém listě Korinťanům 5 tak říká tady toto. Já to přečtu trošku v kontextu. A tak od nynějška, vždyť nás má ve své moci láska Kristova. Láska Kristova, syn echeihimas. Nás svírá, nás nepustí, nás taky, v latině je to přeloženo charitas Christi urgednos, nás žene, je prostě naším vším, to je vlastně to, z čeho žijeme, jako z Kristovy lásky. Jo? Nás, kteří jsme pochopili, že jeden zemřel za všechny a že tedy všichni zemřeli, a za všechny zemřel proto, aby ti, kteří jsou naživu, nežili už sami sobě, nýbrž tomu, kdo za ně zemřel i vstal. Tak si zkusme představit Pavla, který je vlastně spolupachatel vraždy, který je židovský fanatik, který je takový džihadista, který najednou se setká vlastně s tím, koho pronásleduje, který najednou jakoby prohlédne celé to svoje zmýlení, celé to svoje pomýlení, kterému najednou je odpuštěno všechno to černé svědomí, které z toho má, kterému najednou to všechno začne dávat smysl, a z kterého se najednou z toho pronásledovatele stane svatý Pavel, který se cítí tak
jakoby uchopen Kristovou láskou, že se stává Ježíšovým otrokem, ale kterého to být Ježíšovým otrokem je vlastně jeho největším štěstím a který nemůže žít jinak, než vydat život za Ježíše. Jo? A tak říká takto. A tak od nynějška neposuzujeme nikoho podle lidských měřitek, ačkoliv jsme dříve viděli Krista po lidsku, nyní ho už takto neznáme. Kdo je v Kristu, je nové stvoření. Už jsem nový člověk, nové stvoření. To všechno je, teď to trošku přeskočím, to všechno je z Boha, který nás smířil sám s sebou skrze Krista a pověřil nás, abychom sloužili tomuto smíření. Nepočítal lidem jejich provinění a nám uložil zvěstovat toto smíření. Toho, a teď, který nepoznal hřích, kvůli nám učinil hříchem, abychom se v něm stali Boží spravedlností. Já vlastně jako to, proč Ježíš zemřel, já vlastně jsem to, nebo ještě jsem měl možná doříct tam v tom textu, v tom klipu, bych to řekl tak, že vlastně, aby mohl být Bůh absolutní láska, absolutní milosrdenství, tak na vahách vší té reality, tak to zlo musí být vyváženo tím, že se Kristus stal tím zlem. Ale to není tak, jakože, že ho Bůh poslal na smrt. To je prostě tak, že realita, ve které žijeme, která je plná toho zla, tak to zlo nevadí, protože Ježíš se stal tím zlem. Ježíš se stal Pavlovým hříchem, Ježíš se stal mým hříchem. V tom je to podle mě ta velikost Ježíšova, Ježíšovi, když řeknu oběti, je to trochu zavadějící a řeknu, OK, oběti. Ježíš se stal tím vším zlem na Ukrajině, podle mě. V tom je Ježíšova postava tak obrovská prostě. Jo. A v listě Galatianům 3 tam říká další takovou jako šílenou věc Pavel. Kristus nás vykoupil z kletby zákona, to znamená z té podmíněnosti, že Bůh nás přijme tím, když budeme žít podle zákona, z kletby zákona tím, že za nás dal prokletí na sebe, ale v tom řeckém textu je, že se za nás stal prokletím. Kristus se stal tím prokletím, které na kříži umřelo. Za dlužný úpis, který vlastně na kříži prostě byl zničen. Jo? Tak ta vykupitelské dílo Ježíšovo není, že ho otec poslal na smrt, ale že je to vlastně jako v té realitě toho lidského, té lidské slabosti nebo toho zla, které my lidé děláme, tak je vlastně jako to nutné. Tak to jsem vám vlastně, tady toto jsem vlastně můžu přeskákat. Tak teďka se vrátím trošku k tomu, co jsem říkal v loni. Když Richard Rohr se snaží popsat se nejsvětější trojice, tak on říká, že je to láskyplné bytí, které, když se na něho díváme, když se díváme na zdroj toho bytí, tak ho pojmenováváme Otec. Když se díváme, nebo když tomu bytí říkáme Syn, tak je to vlastně viditelná manifestace toho, kdo je ten Otec. A když tomu říkáme Duch, tak je to vlastně ten, který nám to umožňuje vnímat. Tak je to bytí, které nám to bytí takto umožňuje vnímat. Jak říká Ježíš, sešlu vám Ducha, který vás uvede do plné pravdy. Jo? Nebo sešlu vám Ducha utěšitele, vlastně, který vám naplní to vaše očekávání. No a říkám to proto, že když budeme přemýšlet, jak to mám tady napsané takto, ten transakční výklad spásy,
To je vlastně, když řekneme, že Ježíš zemřel za naše hříchy, když to řekneme jenom tak, jo, tak vytrháváme Ježíše ze studnice Nejsvětější Trojice, říká Rohr. Jo. To mně přijde vlastně, ano, ten transakční Bůh je prostě příliš malý. Jo. Transakční výklad spásy nám brání v proměně v důvěřující, abychom se proměnili v důvěřující a milující bytosti. My se totiž proměňujeme v procesu zrcadlení a nikoli splácením dluhů. My se proměňujeme se tím, že přijímáme to, že jsme Bohem milovaní a stáváme se díky tomu milujícími lidmi. Tím se proměňujeme. Říká Richard Rohr, že Ježíš na kříži redefinuje lásku. Bůh trestá Izrael tím, že ho ještě více miluje. Milost a slitování jsou vždy pokořením našeho ega. Když jsem připravoval na křest jednu skupinu lidí, tak jeden z těch lidí před tím křtem tak strávil asi 5 týdnů v Maroku a vrátil se z toho Maroka a řekl nám všem ostatním, že se nenechá pokřtít. A já říkám, Martine, a ty jsi tam asi potkal nějakého vzdělaného nebo svatého muslima, tak se staneš muslimem? A on říká, ne, já jsem pochopil, že já toho křtu nejsem hoden. A já jsem říkal, ale nikdo ho nejsme hoden, protože všechno je milost. Ale kdyby všechno, právě proto, všechno je milost, právě proto, že nejsme hodní, jo? Tak je to v pořádku. Dovolit Boží lásce, aby redefinovala lásku naši, říká Richard Rohr. Tak to vždy sebou nese utrpení a bolest. Na kříži ten, kdo celý svůj život věnoval tomu, aby uzdravoval utrpení, se sám sebe stává obětí utrpení. Ježíš nebyl tyranem a vrahem, ale namísto toho se stotožňuje s oběťmi celého lidstva a zde zažije své vzkříšení. No a s tím souvisí další takové velké téma, kniha velkých témat prostě, jo. A to je prostě odpuštění. Že zase můžeme myslet na ta velká Ježíšova podobenství, Matouš 18, Lukáš 15. Ježíš po svém vzkříšení nikomu nic nevyčítá. Ježíš neříká, kde jste byli, když jsem umíral na tom kříži. Neříká nic takového. Jo. On tady podává takový návod k odpuštění. On říká, že Richard říká, abychom mohli odpustit, potřebujeme mít, abychom mohli odpouštět, potřebujeme mít tu kontemplativní mysl. To je vlastně, kontemplativní mysl je vlastně téma, na které se bavil s tím papežem Františkem hodně. Jo? Co to znamená mít kontemplativní mysl? Znamená vidět realitu jako celek. To znamená, že pokud chceme druhému odpustit, musíme ho vidět ve své jeho svatosti i děsivosti. Teprve takto je člověk celým. Takto je bohužel člověk obrazem Božím, zahrnující svatost i děsivost. Nemůžeme vyloučit z nikoho to negativní. Pokud říkáme odpustit, pokud si to zaslouží, tak to není odpuštění, ale obchod. I mě Bůh miluje takové, jaký jsem. Já jsem teďka ve vězení, kde chodím, tak je taková skupina lidí, kdy jsou tam vlastně jako 4 lidi, 4 společníci, ale ti 3 tam jsou kvůli tomu jednomu.
protože ten jeden, co byl ten hlavní podvodník, tak on podvedl i ty ostatní a oni se pak dostali kvůli němu do vězení. Jo? A ti lidi jsou třeba spolu na mši. V té věznici jsou každý jinde, ale při mši jsou najednou všichni spolu. A to je strašně těžké pro ty poškozené být tam s tím člověkem, který je tam dostal. Odpuštění není obchod. Bůh mne nemůže nemilovat, stejně jako slunce nemůže na mě přestat svítit. Bůh mi nemůže neodpustit. A je na mě, jestli se jaksi zapojím do toho tance, nebo nezapojím. Jo. S tím samozřejmě souvisí další takové téma, a co boží hněv. Zase vidím, že jsem v polovině toho. Říká Richard Rohr, jediné slovo Boží je Ježíš Kristus. Když písmo je napsané jaksi z lidské perspektivy, ale jediné jednoznačné vyjádření, jediné Boží slovo je Ježíš. A proto, když třeba slyšíme to evangelium, které jsme četli dneska, například, tak pořád musíme co je to láskyplné Boží slovo? A co je vlastně ta perspektiva lidská, která vlastně nám to vypráví, jo? Tak taková oblíbená věta Richarda Rohra je, že písmo nás vede vždycky 3 kroky vpřed a pak 2 kroky vzad, aby jsme si moc nemysleli, aby jsme nebyli moc pyšní, ale přitom jsme udělali krok vpřed, jo? Ukazuje tam Ježíšovu hermeneutiku, to znamená způsob, jak Ježíš vypráví, nebo Ježíš vykládá písmo. Když se třeba podíváme na 5. kapitolu horského kázání, Matouš 5, vidíme, slyšeli jste, že bylo řečeno, ale já vám říkám, a vede nás k tomu, abychom jaksi přemýšleli vlastně o svém životě, jakoby, co je vlastně jako to nejličtější, co je ta největší láska, s kterou máme přistupovat k tomu, co se kolem nás děje. To je Ježíšova hermeneutika. Já to teďka musím zrychlit trochu, jo? A pak tam ještě říkáte i pod tou kapitolou co boží hněv, problémy psychologické většinou mají duchovní řešení. Jestli jsem vás trochu na tu knihu jakoby zachutil, tak si ji zkuste přečíst a uvidíte, jo?